Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpajzlíky. Stali jsme úkol, máme naverbovat runotepce, překvapivě. Už jsem teda spíš... Překvapuje, že to vždycky dostanu, až je naverbuju. I když tady bych mohl naverbovat pro tohohle joudu nějakého runotepce, aby měl v téhle armádě, potřebuje taky. Nemůžu, já musím něco vylepšit, že jo, určitě. Kde mám runotepce? Tady. Jo. Já jsem tam toho dostal vlastně, OK. Já potřebuji přebytek na 4. To bude příští kolo. Dobře. Tak to se mi hodí. Tak, pohneme se s našimi hrdiny. A budeme hledat poklad. Durak žulová pest, náš hledač pokladů. Snad něco najdeme, by nám mohlo hodně pomoci. Tady se objevily vysoký uzly, nevím, jestli to přenechat Azulu, anebo... A... Tady je Nekrarch, OK. A kde jsou ti? Kde je klan Mors? Bude někde tady, ne? Tady je taky Nekrarch, on se táhne odsaď až... Ne, to není Nekrarch. To je ten styk, to je ta Strigoská říše, OK. Já stejně na ně nemůžu zautočit. Půjdeme lovit poklad asi. Uvidíme, půjdeme lovit poklad. Lov pokladů. Dobře, Grombrindal hluboko v rozvalinách nedávno zničeného města posíláš výzvednou skupinu prozkoumat vstup do nedaleké chodby. Při čekání na jejich návrat si náhle všimneš, že celý tvůj tábor je v obležení Skavenů. To je právě překvapení. Pokud jim zaplatíš, nechají tě jít. Bojuj s nimi, zaplatím, počkej na návrat průzkumníku, řekni, že pracuješ pro hrdatou Krysu. He, to jsme zkoušeli, to nevyšlo. Bojuj s nimi. Zaplatím, to se mi fakt nechce. Počkej na návrat průzkumníku. Bojovat s nimi, budeme bojovat. Krysy, kam se podíváš? Pohybový dosah v kampani, minus 25%. Ah, ok, super. Myslím, že mi to dá nějaký ztráty, a ono ne i. Tak, okry. Pekelníků. Ty ne, ten druhej. Barundin. Barundine. Nežavíme runy. No. Přesuneme se. Počkejte, to mě vyjde na stejno. My můžeme sem. Jo, počkejte, von. Aha, dobře, už jsem jenom zase aktivovaný, takhle. Takhle chci. A sem chci. Evarenský kopce, vypadá strašně dobře to sídlo. Je pivovar. No, bohužel se stalo to, co jsem očekával, a to, že Zuvbar padl. A teďka úplně přemýšlím, a nejsem si jistý, co, s Thorgrimem. Protože útok na Zuvbar možný není, nejsme v dosahu. Útok na Heinricha taky není možný, nejsme v dosahu. A i kdyby byl možný útok na Zuvbar, tak proč na něj útočit? Manfred je stále docela silný a nebezpečný. Zuvbar už má ochranu. Má sice mrzkou a chabou posádku, nemá hradby, ale stále je to 8 regimentů. Což s 15 Manfredovými dělá 23 a Manfred level 16 proti Thorgrimovi level 3. A to není úplně vyrovnaný souboj. Takže si zřejmě asi... Co to tady vzniklo? Vlad von Karstein. Počkej, to je jejich? To není jejich, to je někdo jiný, ne? Vlastně to je jiná frakce. To je von Karst... Ne, to je stejná frakce. To jsou upíří hrabat a telefon Karstein, v tom dělají bordel. Hoši upířský, vy mi v tom děláte pěkný bordel. No, já bych nejradši se opevnil v Gromském vrchu, ale to nebude možné, protože Zuvbar není nakloněn jakémukoliv jednání. Teď už je. Teď už je, jak byl dobyt. Dobře. Co Karakadrin? Ničemu. Dobře, tak Zuvbára vezmeme do konfederace. K
Karak Hernám zhoršil se vztahy kvůli tomu, že jsme odmítli. Dáme mu dohodu o neutočení. Jsme odmítli vstoupit do války, do nesmyslné války s pohraničními knížaty. Karakazul, máme nějaké možnosti s tebou? Tady já nemůžu jako vazala mít. A škoda. A ono ve výsledku jako proč, jo, když máme takovýhle spojenectví. Asi, to asi je úplně jedno. Takže Zubar. Jo, no. Tím pádem se opevníme v Gromském vrchu, který má slušnou posádku. A upíři hřeba tak budou mít co dělat, aby nás dobili. Samozřejmě můžou projít kolem na Horgunbad, no to je taky možnost. To je možný. O to důležitější je, abychom tam co nejrychleji vyslali posily. Tady se to staví. Necháme si prachy na přebytek. Bude přebytek. S tebou jsem hejbal, co tady potřebuju. Jo, tenhle ten. Peřinní pořádek je v pohodě. Náklady na stavbu, náklady na verbování, růst, produkce zdrojů, daňová sazba, neposkvrnění, veřejný pořádek. Dáme neposkvrnění. Kvůli té nákaze upíří asi. To je ideální. Tak, jop. Můžeme pokračovat. Já bych tam možná místo Okryho nejradši poslal Grombrindal, ale ten je strašně daleko. Okry je blíž. A hlavně chci vyzkoušet, zdali bude schopen přejít tady skrz tohle podzemní chodbou. Já si nemyslím, že to bude možný. Uvidíme. Mělo by to jako dávat to smysl, že by to mělo jít, ale myslím, že ta hra nám to asi nedovolí. Bude na nás zlá. Otázkou, jak moc velkým problémem budou na jihu. Mighty Lord, the fates have surely selected you for greatness. Thanks to my guidance, your tremendous power. Ale to víš, že je tvoje guidance, to víš, že jo. 8000. To je krásný. Další síl vytýčen. Dobře. Karaku, postavíme tohle. Tady by to chtělo nějakýho agenta, tady by to chtělo začít s agentama nějakýma. Jenže výcvik, počet zkušeností se zvyšuje. Ale jo, hele, tomu dáme asi. Tomu dáme teďka útok na posádku. To byla akce agenta, tohle dáme. Tak, s tebou kamaráde, kde je hranice? Dá se tady? Budeme muset... Proč ta hranice není tvořena tou řekou? Logicky, kdyby to byl reálný svět, tak ta hranice bude tvořena řekou. Ach jo. Tady nám to udělá problémy. Můžeme s nimi dohodu o neutečení, to by vyřešilo spoustu problémů. Teda přístup pro vojenské jednotky. Ani když jim zaplatíme víc. Vůbec, tyjo, tak to už nemám zájem, kamarádi. Kamarádi pohraniční. Nic, uděláme incident diplomatický, musíme to vyzkoušet, nedá se nic dělat. Tak, tady se stále nic nedá stavět, to je škoda, tady taky ne, to je taky škoda, v Černém kragu je stále to samé. Co já tady budu chtít teda stavět?
Říkali jsme tohle. A říkali jsme tedy tohle. V tom případě. OK. Můžeme i zabíječe, ale zabíječe tady asi stavit nebudeme. Ty necháme na jiný sídlo. A jako nejlíp by to bylo pro Karakadrin, že jo? To je logický, aby tam bylo. Tam musíme, až budeme mít Karakadrin, tam musíme postavit tohle z toho, tuhle svatyní zabíječů, protože tam je, tam má být svatyně, to je město zabíječů. Takže to musíme postavit. Ale tady zatím... Asi postavíme tohle, když už jsme v tom stavení. Lánský hor tam může jenom posádku, ale tak jo, když máme ty prachy, tak to postavíme, ať to je komplet, ať prostě nemusíme pak zoufat, že nemáme peníze. A to bude železní skále, co? A vylepšíme ty dlouhovou síť, Hána a tohle, tak to by bylo, Grombrindol, a ty nemáš Grombrindol, Bron má, Brony. Tak zvedneme dosah pohybu armády, kompenzuje aspoň lehce to, co jsme, to negativní ten pohyb, který jsme získali od těch Skavenů. Půjdeme se podívat víc na jich. Nepůjdeme se asi podívat víc na jich. Hodíme se do postavení. To je strašně pomalý. Jedeme zpátky, jedeme domů. Jedeme domů, vylečíme se. A doplníme stavy, doplníme jednotky. Ne. To je jedno. Bude mít ztráty přirozený, to nevadí. Vypadá to, že poklady žádné nejsou zde. OK. Tak jo. Pokřivený měsíc hrabata. Co vy tam chystáte? Verbuje. No, to není hezký, když verbuje. On je příliš silný, no, na mě. Tam, v tom. Stříbrné vojsko. Co to je zač? Je, to jsou nemrtváci. Tvůj spojenec vyhlásil Azulu. A vzhledem k tomu, že Azul je náš největší spojenec, tak asi vstoupíme do války. Musíme. Kde jsou ještěři? Tak v tom případě Grombrindala přesuneme asi doprava. Zničené frakce Ostermark. Wow. Uzly, OK, setkání, mohli bychom s nimi možná obchodovat, i když to je daleko. Vyvinuli jsme technologii, to máme z toho strašný příjmy, to je super. A co nám tady dá, velení při obléhání, pro obránce při obléhání, OK. Náklady hrdiny na provedení akce. Snížení doby nabíjení, to je taky super, zranění střelbou, udržování jednotek prodlouhovou se, síla zbraní pro trpasličí jednotky s důlními... Se mi líbí docela. Teda jakoby to, co to odemyká. No, ty kráso, Vargulf, kryptové hrůzy, co je tohle pro boha, mohylové to vypadá jak z Heroes of Might and Magic. Ta jednotka. A jedna. Ale můžeme, no to víš, že můžeme. Jaké je Karakdromar? Slabá obrana tohoto sídla. Přesuneme se, zaútočíme nenápadně, tajně. Ty krásu, von Karstajní to tady řeší. Ale hodně brutálně. Sakra. Kyslev je tady. Vychavan patří Talabiklandu. Karakadrin nesmí padnout. A já mám taky neblahý pocit, že příští kolo padne, protože Kemler jede přímo tam. No počkej, oni zaútočili.
To jsou blázní z Karakadrinu, oni zaútočili, oni... Na Eschen se vydali. Furgile, rudá hřívo, ty blázne. Co to děláš? Kdybych se nám podařilo skřípnout Manfreda, to by bylo super. Ale to je... asi velice nepravděpodobné. Tak, že bychom naverbovali další armádu? Já mám takovou chuť jako naverbovat armádu ještě jednu. Jo, tady je, co tady je? Širé moře, tyjo. Jo, my jsme v zálivu, ale je to širý moře, to víš, jo, to dává smysl. Samozřejmě. Samozřejmě. Jo. Pojďme do sídla. Si zapřísáhlím, hele, já to naverbuju, já to dám zapřísáhlýmu, naverbujeme novou armádu a budeme pomoct tady proti těm stříbrným parchantům. Oni mají jenom jedno sídlo asi, že jo? Asi jo. Co tobě dáme? Tohle, protože to vylepšuje útoky obranu. Dobře, ale půjdeme někam asi, kde se dá verbovat. Tady se totiž moc verbovat nedá, takže se přesuneme zřejmě do Černého kragu asi, do provincie, že by. 8 vrcholků nic nemám zajímavého, tady mám jenom válečníky. A nebo můžu verbovat globálně. Hele, já je můžu říct zase. Lem železové, ty vezmu pro... Aha, on dostává, počkej. Jo, vlastně posuneme. To vezmu pro Grombrindala, ale tebe přesuneme asi... Asi určitě takhle. Tak, tady si vylečí rychlejc. Dáme ti... Počkáme, já na to zase zapomenu, kašlu na to. Rovno to naverbujeme. Protože mi jasný, že na to zapomenu a to prostě ne, to se nedá. Tady, je to postavený už? Kolik? 4 kola, ježišmarja. Bude trvat ještě. Má to cenu. Tady by to chtělo vylepšit veřejný pořádek, tady klesá docela. No dobře. Kdy tady bude přebytek, sakra? Za 2 kola. Ale to je jenom dvojkový, to je přesně to, co potřebuji. To otevřeme zde. Jo, hele, asi nic už nemůžeme úplně stavět, dělat, vylepšovat, kromě těch pivovarů. 6 sudů, 8 sudů. Ale jo, proč ne? Dáme tohle 100, to je levnější o 300. S tebou zautočíme na Karak Dromar. Jeho armáda se přesunula pryč, takže on jí tady nemá tu druhou. Pokud teda nemá třetí. Ale stahuje se, to znamená Zubár bude dobit brzy. Na Zubár. Tvůj spojenec byl napaden. Von Karsteiny. Sakryš. Vypadá to, že upíří hrabata, nebo vůbec upíři nemrtví, se stávají našimi úhlavními nepřáteli. Budeme muset asi vrhnout vše, co máme proti ním. Už tam máme 2 armády, já si myslím, že by... Ten jich je v pohodě zatím. Doverbujeme jednotky pro toho Kazrana tam. A myslím, že na severu naverbujeme 3. armádu. Všechny provincie. Hele, peníze nepotřebujeme, takže takhle. Hora Gunba. Bohužel tady nemáme žádné... on to zničil. On zničil tu... To prkínka, sakra Karakadrine. Trpasíci absolutně neschopní spojenci.
Zde budeme muset naverbovat novou armádu. Počkej, jdeme ale pro poklad prvé. 2500, 1500, krása. Zcestovalý určitě. Tak a pojedeme si pro nový poklad. Proč to jde takhle, ty vole, proč to nejde napřímo? On to stejně vzal, tyjo, tak to mi... Ach jo, 5000, krása. Co jinýho by mohl trpaslík najít než poklad, co to je za... Rytíři řádu Origo. To jsou Bretonci, ne? No jasně. To se mi líbí, jak oni jsou takový vole ostrově, tady mají takový hrad krásný. A jsou to rytíři řádu Origo. To je super, taková frakce malá. Hele, další poklad. Ty krásu, tady je pokladů. Co se tady děje? Kdo to je? Morse? Sheepcritch. Jo, to je Morse. Jo, prkínka. To vypadá, že ty kamaráde budeš muset asi... Tady nemůžu nic verbovat. Tady... Wow. Wow, tohle chci. Ale tady musíme postavit. Velká podzemní křižovatka. Jop. Jop. Tohle by bylo fajn, ale... Já dlouho usínám toto. Ne, pojedeme dále, jedeme. Můžu se dostat tady už do té naší provincie? Jo. Černýho kragu. Dobře. Tam budeme verbovat. Gromberindal se stále... Spamatovává. Dobře, okry, pekelník, zaútočí na Dromar. Automaticky porazíme nemrtvé, 5 ztrát, chudáci trpajzlíci. Obsadíme to samozřejmě, protože to je naše sídlo. Wow, co je tohle? Pivovar Broke. Do prkýka, to jsou taky unikátní budovy tady, to je hustý. Odemyká verbování jednotek, zajišťuje posádku. Ty kráso, to jsou budovy tady, ale my tady budeme muset určitě postavit tohle sto. Tohle až budeme mít trojku, takže to stejně bude trvat dlouho. No teoreticky by bylo asi ideální prvé postavit tohle, aby se to rychle, aby se rychle tvořil růst. Takže takhle. Oni vyrazili s těma armádama pryč. Hradby nejsou zcela ještě dostavěny. Já myslím, že se můžeme vydat směrem na Zuvbar. Zatím zůstaneme. Takto, příští kolo pak oblehneme Zuvbar. No, nemusíme možná obléhat. On není ještě... To ještě nebude to, ještě nebude mít plné hradby. No dobře, a teď se vrhneme na verbování nové armády. Kterou povede Story... To zní jako Snory. Snory Nosohrys. Ne. To by asi nebyla zrovna... Dobrá armáda, Snorri je takový trošku blázen. Okry Bouřelam, disciplinovaný, útok zblízka, všechny... to je dobrý. Náklady na stavbu, to je blbý, velení, to ujde, velení imunní vůči psychologii, nejlepší je tenhle, který má velení a útok zblízka, takže naverbujeme tebe, kamaráde. Tohle ti dávat asi nebudeme a... Začneme verbovat. Klasiku, takže 4 regimenty dlouhovousí. Broukovi hraničáři, no. Jak jsou na tom Broukovi hraničáři vůči normálním kušníkům, jo? Nebo spíš takhle, jak jsou na tom kušníci normální vůči obouručním? Jejich střelecký
Jejich střelbu to neovlivňuje. Liší se to pouze tím, že mají větší útok zblízka a větší to jsou taky akčnější tyhle jednotky. Jo, mají sílu zbraně, mají větší bonus za čelní útok, mají zase ale nižší obranu, mají zbroj a nemají štít. Dáme 2 a 2. Dáme 2 a 2. Tak. Určitě dáme horníky s náložema. Určitě dáme kanón a určitě dáme katapult. Určitě naverbuju ještě toho runotepce nějakýho asi. Tak, co dál, kamaráde? Můj kamaráde. Puškaře nějaký možná. Ono, ty hromovládný, jsou lepší? Střelivo. Zranění střelbou 21, zranění střelbou 25. Průrazné střelivo mají. Jeden regiment se asi bude hodit. Zranění střelbou 29 oproti 25. Broukoví hraničáři jsou prostě lepší. No, mají zbroj, mají hroznou. Mají hroznou zbroj. Obrana v boji zblízka 45 vůči 25. To je dobrý, ale ty kráso. Síla zbraně 31. Oni jsou možná lepší než obyčejní kuštníci, ale. Dostřel 160, dostřel 160, to je stejný. 22 náboje, 20 jenom střelivo, OK. Ale zranění střelivo mají výrazně vyšší. Že bychom teda zrušili normální ty kušníky. A dali broukovi hraničáře. Dobře. Budeme stavit. Jak to, že globální verbování je možné? Já jsem se chtěl podívat, jestli můžu verbovat ještě něco jiného, než mám tady. Pravděpodobně asi ne, protože tady mám nejvíc budov, ale... Jak to, že nemůžu verbovat? Jo, on jako není v posádce, jo, on když ho... Aha, já když naverbuju hrdinu, on není přímo rovnou v posádce, ale je vedle, těsně. OK, dobře, to je taky dobrý vidět. S tebou tady zůstanu, ještě potřebuji doplnit. OK, tady nic, tady nic, tady nic. OK, dáme kolo, v rychlosti ještě odklikneme. Ne. Já jsem nestihl. Nestihl jsem zakliknout. Co vy tady děláte, hoši? S vámi bych si měl taky spojit asi nějak. Nás to přesune na upíří hrabata teďka. Co oni tady dělají? Aha, jdou na Karakadrin už. To jsou Fornkarstajni, ale to nejsou hrabata. Oni jsou spolu, vidíte, zajímavé, jestli spolu vedou válku, nebo jsou spojenci. No, Templ ho zničili, takže to je jedna naše válka ukončená. Rytíři řádu Origo. Dohoda na utečení, jejich nabídky platby 200, výborně, tak proč ne? Slyšeli, jak o nich hezky mluvíme a vidíte to, když mluvíte hezky o lidech, že jsou takový jako milejší a hodnější na vás. Tak, jenom nebude hrajem celý kolo, jenom v rychlosti se podíváme na pár věcí a to bude poklad. Ježíš, tady je pobřeží zase. No, musíme v oběd. Tak, obědem pomaličku. Uvidíme, jestli tady náhodou něco nebude. Nějaký poklad třeba? Ne. Obědem to pobřeží takhle. Tady máme poklad nějaký. Dobře, tak to je jedna věc, kterou jsem chtěl udělat.
Druhá věc je, konečně máme přebytek, takže postavíme zde budovu. To je takhle, tady nic. Ty verbuješ, tebe nedám do globálního teďka, takže taky nic. Tohle nemám, já to nemám upgradelý, počkej, jak to, že to nemám v Karasakaraku upgradelý. Protože nemáme čtyřku, to teďka stavíme, dobře, tak ono bude muset vydržet ještě chvilku tahle armáda. Hoši to tam budou muset zvládnout chvilku bez toho, chvilku bez pomoci. Začneme obléhání, jo, já jsem si chtěl ale podívat na jednu věc a na to, jestli Karstajní spolu vedou válku. Ale to pravděpodobně ne. Píří hrabata jenom s námi a s Karakadrinem, to je špatný. A oni vedou ještě s Talabeklandem, okej. Okay. Není dobrý, to není dobrý, hlavně není dobrý tohle, Karakadrin padne. Ty krásu, to je armáda. Wow! Hodnost 9! Hodnost 9! What the fucking hell, okay. Dobře, to bude bolet. To bude bolet, ale až někdy jindy. Tady nemáme přebytek, tady postavíme tohle zatím. To bude bolet, ale až někdy jindy a já vám tak prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Skeviní to zabrali určitě, jo, ty to zabrali. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Trpajzlíka a my se jako vždy uvidíme někdy příště, tak čau.